den, jsme tu znova a natáčíme 3. díl Outu. Dnes jsem tu s manažerem, který osobně přijel a dovezl mi poukaz, abych si mohl vytáhnout svoji cenu. Tak tady ho máte. Dobrý den. Dobrý den. Máme tady 3. díl, já vám gratuluju, tady máte poukaz za to, že si můžete vytáhnout svoji cenu z vody. Aha. Tak pojďme. Dobrý, jdeme na to. A jdeme. Madare! Jdeme za výhercem. Tak ještě jednou vám pogratuluju Tak, děkuji moc krát. z vaší 3. výhře od Outu za odměnu. Děkuji. Tak, jak už jsem dneska říkal, tak natáčíme 3. díl. No a já jsem tady u nás a dneska ještě nevím, co to bude, ale vím, že to bude nějaká součástka na auto. Hodili by se mi rádio nový, no, poklice, zrcátko a takové blbosti. No tak já jdu na to a tu šušenku tamhle, tak si dejte. Tak jdeme to. Vytahujeme svůj cenu. Ano. Jo. Jsou to poklice! Jo! Jsou to poklice, kurva! Jo! Víte, jak jsem šťastný? Ano, Já jsem si je přál celý den! já vám gratuluju k pokrycím. A těším se zase někdy, až vyhrajete Outu odměnu. Auto nejlepší!